Po skončení následujícího videa se rozhodně nezapomeňte podívat na náš Twitter, web s výpisky téměř ze všech školních předmětů a také na bezplatnou aplikaci Tiny Cards, kde si můžete zopakovat své poznatky z našich dějepisných videí. Dámy a pánové, dovolte mi obchát u prvního videa z naší několika dílné série o starověkém Římě a v dnešním díle se podíváme na Etrusky a počátky celé římské říše. Takže jdeme na to. Zatímco řekové válčili o Troju, O kousek západněji se začínala rýsovat druhá důležitá velmoc starověké Evropy – antická římská říše. Jak všichni víme, Řím je v Itálii. Je tam docela teplo, na severu jsou Alpy a úrodná pátská nížina, kde se daří hlavně citrusům a vínu. Na jihu je naopak sucho a spousta olivovníků. Začátkem prvního tisíciletí před naším letopočtem byla Itálie místo pici a zmrzliny plná tzv. italických kmenů. Na Sicílii Sicilové, kolem Benátek Venétové a tak dále. Na přelomu tisíciletí se najednou na západním pobřeží, v dnešním Toskánsku, vylodil jeden důležitý, velmi vyspělý kmen. Říkali si Rasena, řekové je nazývali Tyrhéni, ale nejznámější jsou pod označením Etruskové. Nikdo si jistotou neví, odkud se tu vzali, ale dost možná připluli z Malé Asie. Měli vlastní jazyk, který se zatím nepodařilo úplně rozluštit, a založili několik důležitých severoitalských měst, do jejich čel dosadili tzv. lukumony, Poblíž těchto pravidelných a opevněných osad stavili hřbitovy, takzvané nekropole. Mrtvé pohřbívali do mohyl, které zařídili skoro jako pokojíky. Uměli stavit terasovitá políčka, dálkově přesouvat vodu a od řeků, kteří tehdy začali kolonizovat Jižní Itálii a Sicílii, okoukali vše možná řemesla. Spojili se také se severoafrickou fénickou kolonií Kartágo, aby mohli konkurovat řekům v obchodování. Na úplném vrcholu byli etruskové v 7. století před naším letopočtem, pak už začala jejich nejednotná společnost upadat. Okus kus jižněji se mezi tím objevili Římané a začali etrusky pohlcovat. Poslední svobodné etruské město Volsínie podlehlo roku 264 před naším letopočtem. O počátcích Říma nevíme jisto jistě skoro nic. Známe ale legendu o Romulovi a Rémovi, což byly synové boha války Marta a zároveň potomci jistého Enea, který se účastnil i trojské války. Kněžka Rea Silvia porodila tato dvojčata před 30. rokem svého života, zatož byla zaživa zazděna. Kněžky totiž měly být do 30 let panami. Sluha, který měl zabít oba novorozence, je místo toho poslal v košíku po řece, odkojila je vlčice a pak je vychoval pastýř Faustulus. Když chlapci vyrostli, založili město, ale nemohli se dohodnout na tom, jak se bude jmenovat. Romulus nakonec vyhrál sásku a tak si město přivlastnil. V Italčíně se Řím nazývá podle něj Roma. Romulus pak vyoral do země brázdu, která měla představovat hradby budoucího města a když do hraně jeho bratr překročil, Romulus ho zabil ze slovy, tak to končí každý, kdo překročí hradby mého města. Údajně se tak stalo roku 753 před naším letopočtem a právě tímto datem začínal starý římský letopočet. Římané tedy neříkali před Kristem a po Kristu, ale od založení města, latinsky ab urbe condita. Romulus se pak stal prvním římským králem. To všechno je ale jen historka. S největší pravděpodobností byl Řím původně jen bezvýznamnou italskou osadou na ruce Tibeře mezi sedmi pahorky. Opravdové a slavné město neudělal Říma nikdo jiný než zmiňování Etruskové, kteří Tiberu poprvé přemostili, vysušili všude přítomné bažiny a vybudovali kanalizační systém zvaný Cloaca Maxima. Také seznámili Římany s různými řeckými technologickými vychytávkami a také s řeckou abecedou, ze které se díky tomu mohla vyvinout dnes oblíbená latinka. Jestli je na pověstí o Romulovi přece jen aspoň špetka pravdy, pak jedině to, že z počátku městu vládli králové. Nebyli to však vzdáleni potomci Énovi, ale zase jen Etruskové. Králi se říkalo Rex a volil ho s něm všech svobodných mužů. K dispozici měl radu starců zvanou Senát a hromadu vojáků, kteří ale tehdy ještě nedostávali plat a dokonce si museli sami platit i veškerou výzbroj. Vůbec jim to ale nevadilo, sloužit v armádě byla pro hrdé římany čest. Jeden z etruských králů, Servius Tullius, rozdělil svobodné římské občany do šesti tříd podle toho, kolik půdy vlastnili. Podobalo se to Solónově reformě v řeckých Aténách. Nejvyšší třídu tvořili jesci a těžkoojenci, kteří měli více než pět hektarů půdy a mohli se dostat i do senátu. Chučí byli lehkoojenci a práčata a kdo nevlastnil ani půl hektaru půdy, patřil do třídy proletariů. I tihle nejchučí ale měli právo volit. Úplně posledním králem byl Tarquinius Superbus, kterého z Říma roku 509 před naším letopočtem vyhostili. Tímto rokem skončila první fáze římských dějin a z království se stala republika. Slovo republika vychází z latinského sousloví res publica, tedy věc veřejná. Chod státu měl být zájmem každého občana. Už tehdy totiž fungoval Řím dosa demokraticky a na jeho fungování se mohli podílet skoro všichni. V čele republiky už nestal král, ale dva konzulové volení na jeden rok. Dva byly proto, aby se mohli každý den střídat, to aby ani jeden nestihl provést nic hrozného. Konzulové také sloužili jako praktičtí ukazatelé času. Když chtěl Říman říct, že se narodil v roce 475 před naším letopočtem, použil buď to římský letopočet, který 279 a Urbe Condita, nebo jména obou tehdejších konzulů, to znamená Valerius Poplicola, Naucius Rutilus. A každý se hned orientoval. Konzuly volil Senát, který teď měl 300 členů a jehož hlavním úkolem bylo vymýšlení zákonů. Každý zákon se potvrdil značkou SPQR, což je zkrátka pro Senát a lid římský. Pontifex Maximus dohlížel na všechny kněží, cenzory sčítali majetek obyvatel a podle toho je řadili do tříd, prétoři soudili, co se dalo, a kvestoři se starali o stíhání zločinů a o finance. Všechny tyto funkce byly neplacené a mohly je zastávat jen původní obyvatelé Říma, takzvaní patriciové. Kromě nich tu byla ještě spousta nesvobodných otroků a pak vrstva přistěhovalců, takzvaných plebejů, kteří byli sice úplně svobodní, ale do zmiňovaných úřadů se dostat nemohli. Aby zůstaly ty dvě svobodné skupiny oddělené, byly zakázány i vzájemné sňatky, a to se plebejům vůbec nelíbilo. Několikrát dokonce na protest Říma hromadně odešli a to byla pro město hrozná rána, protože plebejové zastávali většinu řemesel a tvořili značnou část armády. První takzvaná plebejská secese tedy odtržení od Říma, proběhla už v roce 494 před naším letopočtem. Patříciové potřebovali, aby se plebejci vrátili a tak jim nabídli, že si dva z nich, takzvaní tribuni lidu, můžou sednout do senátu a když se jim nějaké rozhodnutí nebude líbit, stačí říct veto, tedy zakazují, a zákon bude zrušen. Plebejům to stačilo, vrátili se a na necelých 50 let dali pokoj. V roce 449 před naším letopočtem ale odešli znova, tentokrát na protest proti takzvanému zvykovému právu. To fungovalo tak, že se soudci rozhodovali podle toho, jak dopadly podobné spory v minulosti, protože neexistovaly žádné jednotné psané zákonníky. Takový soud se ale dal docela snadno uplatit a plebejům to přišlo nefér. Aby je patriciové nalákali zpátky, sepsali první zákonník na 12 bronzových desek, které se vyvěsily na hlavním náměstí a platili pro všechny stejně. Říkalo se tomu zákon 12 desek. Patriciové ale nikdy nebyli úplně spokojení a protestovali pořád. Od roku 445 před naším letopočtem tak byly potrozeny i sňatky plebejů s Patríci, čím se začaly obě skupiny míchat. Po pár generacích byl potomkem původních obyvatel každý a do úřadů tak mohli všichni. Mezitím se stala ještě jedna zajímavá věc. Do Říma vtrhli Keltové, město dobili a zdevastovali. Římané ale zaplatili výkupné a Keltové se tak brzy stáhli zpátky do pátské nížiny. Tou dobou už Řím nebyl pouhým jedním městem. Římané už obsadit celé Lácio a s expanzemi nepřestávali. Pokračovali přes Apeniny na východ k a pak na sever, kde zadupali do země poslední zbytky Etrusků, aby mohli pokračovat až ke Keltům. Tohle rozšiřování nebylo jen násilné a krvavé. Římanům se dařilo podřizovat si italské kmeny i tím, že jim například nabízeli římské občanství. Budovali mezi nimi nová římská města a schválně kazili vztahy mezi jednotlivými nepřáteli, aby se proti Římu moc nesjednocovali. Takové metodě se říká divide et impera, tedy rozděl a panuj. Posledním směrem, kam se dalo ještě expandovat, byl jich. Jižní Itálie byla sice poseta řeckými vesničkami, to ale nebyl pro římskou armádu žádný problém. Tedy až na tu úplně poslední osadu, Tarent, který se vytrvale bránil a stihl ještě požádat o pomoc řeckého vojevůce Pirha z Epeiru. Střed Římanů s Pirhem skončil pověstným Pirhovým vítězstvím. Řekové sice Římany porazili, ale se strašnými ztrátami. Přibližně v roce 275 před naším letopočtem došlo k poslední bitvě u Beneventa, ve které už byl Tarent donucen kapitulovat. Od té doby ovládal Řím prakticky celý poloostrov. Dalšího protivníka našli Římané až za mořem, v Africe. Bylo to Kartágo a války s ním trvaly více než 100 let. To už je ale téma na další video. Jestli už vyšlo, máte ho teď vlevo nahoře. Předtím si ještě můžete nastudovat Řím podrobněji na našem webu, nebo si dopakovat zmiňované letopočty s našimi kartičkami. Všechny odkazy máte v popisku videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát ples případně ho sdílejte. Já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy v příště u nějakého dalšího videa. Zatím čau čau.